Čau lidi, já jsem Ondis, no a dneska si řekneme pár věcí, proč si myslím, že Pet Simulator X pomalu umírá. Jak jste si mohli všimnout, tak teďka nějaký měsíc už nevyšel žádný update, no a vypadá to, že Preston ani nemá jako nějak v úmyslu přidávat nějaké další nové věci. Samozřejmě určitě ještě někdy bude nějaký nový update, to neříkám, že ne, ale teďka jsem si jako nevšiml, že by měl v plánu nějak vylepšovat tu hru a navíc furt. Jak si můžete všimnout, je tady tenhle lag event. Jinak, kdyby vlastně Preston chtěl vydat nějaký nový update, tak už to dávno smaže. Ale spíš mi to přijde tak, že ten lag event nahrazuje úplně všechny updaty a Preston jenom chtěl, aby lidi potom jako neříkali, že tady nic není ani žádný event. Takže je to spíš taková špatná náhražka updateu, aby aspoň lidi měli nějakou motivaci hrát tu hru. No ale jdem se kouknout na nějaké statistiky aktivních hráčů a takové věci a uvidíme, jestli Pet Simulator X opravdu umírá nebo ne. Takže tady máme stránku Rollimons, kde můžeme zjistit všechny hry v Robloxu, no a jejich statistiky, kolik je tady zrovna aktivních hráčů v té hře, jaké je procento lajků, prostě úplně všechno, všechny takové informace, no a jdem se kouknout, jak to teda s Pet Simulatorem vypadá. Takže tady máme statistiku, jací jsou zrovna aktivní hráči, kolik jich vlastně je. Takže tady můžeme vidět, kdy vlastně ta hra vznikla a kdy byla vydána. No v tu dobu měla samozřejmě 0 hráčů. Potom hned, jak to asi tady Preston zpropagoval, tak tady bylo 58 000 hráčů. Potom to tady takhle jako kolísalo, no a nejmenší počet hráčů za tu celou dobu od začátku Pet Simulatoru X byl 47 891. Potom tady to začalo kolísat, byly nějaké nové updaty, takže přibývalo více aktivních hráčů. Tady byl nějaký pík, nejvíc počet byl 399 000 aktivních hráčů v jeden čas za jeden den, takže to bylo šílené. No ale teďka, jak můžete vidět, tak nejmenší počet hráčů za celou dobu od vydání hry je teďka. No a můžeme se kouknout, že teďka opravdu je nejméně tady 30 573 aktivních hráčů v jednu dobu. No a to už si myslím, že je trošičku špatně, protože to už je podle mě fakt málo hráčů na to, jak je to velká hra. Navíc jako, když tady bylo v jednu dobu aktivních 400 000 hráčů a teďka už jenom vlastně 1/10, ani to ne vlastně, tak jako to už je docela šílené. Jinak je to určitě tím, že tady jako v tu dobu nevyšel žádný update, jak jsem říkal, tak měsíc už nevyšel žádný velký update, vlastně vyšel jen ten event. No a taky je to podle mě tím, že Preston vydal ty hračky v Targetu. Protože hodně hráčů přece jenom do toho nechce dát ani korunu a většina Roblox hráčů jsou přece jenom děti, takže jako si myslím, že je to docela nefér, že vydává takové věci, co si můžou dovolit jenom někteří hráči a nemůžou si to užít celá komunita Pet Simulatoru X. No a místo toho, aby prostě vydal nějaký dobrý update, který si budou moct zahrát úplně všichni lidi a můžou zase začít farmit a prostě získávat další nové pety, tak radši udělá toto, což fakt jako nechápu. Jinak můžeme si všimnout tady tyhle další statistiky, že všechny vlastně padají dolů, když se tak koukneme, tak všechny jdou směrem dolů teďka v tuhle dobu, jak new visits, což znamená nové návštěvitele hry, tak potom tady i lajky jdou dolů, prostě bylo to nějakých 95, teďka je to na nějakých 92. No a potom tady máme samozřejmě nové lajky, ty jdou taky dolů, no a potom favorites a average playtime, všechno jde prostě dolů teďka. Takže tu jsme si vlastně ukázali, jak si teďka Pet Simulator X vede, no a řekneme si ještě pár věcí, co si myslím, že jako taky způsobuje, proč Pet Simulator X umírá. Podle mě jedna z těch velkých věcí je, že v Pet Simulator X je fakt hodně velké procento skemů, no a všude, na každém serveru, úplně všude vás chcou skemnout, no a to vlastně taky znamená, že když vás někdo skemne, tak potom máte menší chuť hrát tu hru, protože jste samozřejmě grandili na to, abyste třeba nějakého peta získali a potom, když vás o něho někdo skemne, tak už automaticky to znamená, že třeba někdo může přestat hrát tu hru jenom kvůli tomu.
Další věc jsou podle mě tady tyhle pay to win vajíčka, protože vlastně huge pety teďka můžete získat jenom z tady těchhle vlastně vajíček, můžete získat samozřejmě huge pety 3 úplně zdarma tady z těchhle lokací a z farmení a z těch darečků, ale to je tak malá šance, že prostě normální hráč může za celou dobu získat jenom pár. Teďka s tím lucky eventem je to hodně jednodušší, takže teďka máte vlastně možnost 3 týdny získat huge pety úplně jednoduše, nebo ne jednoduše, ale o hodně lehčejíc. Ale bez lucky eventu je to skoro nemožné a musíte farmit fakt dlouho. No a ještě jedna věc jsou samozřejmě tyhle Game Passy, což jsou taky drahé věci, no a bez nich vlastně máte zase menší šanci, máte o hodně méně možností. Prostě máte malý inventář, máte málo petů ekviplých, potom máte malé šance na pety, takže zase je to o hodně těžší, když si do téhle hry nekoupíte ty Game Passy, no a samozřejmě to je i taky jedna věc, proč podle mě tahle hra rychle umírá. No ale každopádně si myslím, že tahle hra ještě neumře, protože si myslím, že ještě není úplně na konci. Myslím si, že ještě Preston vydá nějaké updaty dobré a myslím si, že určitě hodně lidí se k tomu vrátí. Ale taky je možné, že to umře i teď, protože nevidím fakt, že by Preston jako chtěl vydat nějaký nový update, nějaký větší. Což mě docela mrzí, protože Pet Simulator je fakt dobrá hra. No a kdyby tady vycházely ty updaty fakt pravidelně, třeba co jeden týden nebo dva týdny, tak by to byla úplně úžasná hra. No ale jestli teďka ten update nevyjde, tak už pak nevím, co se s Prestem děje, protože si v klidu vydává hračky na Target a nedává žádné updaty, to je docela divné. Ale každopádně já si myslím, že pro dnešní video by to bylo tak asi všechno. Takže pokud se vám líbilo, tak můžete dát like, odběr, napsat do komentářů. No a já se s váma rozloučím, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a čau.